Ale teď jsem se přistěhovala, taková nic jiného, než jsem přitapila izolatou k váně, aby se nenašel nějaký chytra, který to vyndá, víš, Honzo? Kdo to vyndal? Já jsem seděla na špuntu a ty se opíral o nic, víš. Kdo to vyndal? Já ne. Dobrý den, tady jsou Hrušovsky nový. Mistr Vanťák nám tady právě povídá do hajzlu. Prosím. Tady Vanťák, ukažte nám, jak se toho moc vypil. Da.